So let's play. Fears the Fedem, dámy a pánové. Uděláme si pořádnou atmosféru. Pojďme. Myšky něco zasnou, nebo takhle? Je to dostatečně hororový. Fears the Fedem, Woodbury Getaway. To bude mít výbornou atmosféru. Jsem na to nadržený. Už je to 587 subů. Easy. Počká, až si skočím pro pivínko. Ne, už hrajem. Windowed FPS counter nepotřebujeme. Eating sounds, ano. Toilet sounds, ano. Ty mám taky připravený. Já mám taky zhasnuto, lol. Výborně. Takhle otočíme. Skvělá atmoška. Výborná. Takže bydlíš u rodičů a nebudeš se večer bát usnout. Velmi vtipný. Velmi, velmi vtipný. This game. Episode playtime cca 2 hodinky. To je asi jako zatím nejdelší, ne? Tady ty předchozí epizody neměly 2 hodinky ani za hovno. Některé ty epizodky měly vyloženě 30 minut, ne? Jdeme na to, dámy a pánové. Epizodický horror Fears the Fedem. Nejspíše poslední epizoda. Jdeme na to. New game. Dejte palec nahoru, pokud už teď se bojíte. Máme tady 8. prosince. 5 dní před mými narozkami. Tereza Fejová píše na YouTube: ahoj krasavče. To je pro mě teprve horor. Já nevím, jaký teď na to odpovědět. Já na to nejsem zvyklý. Co bylo napsaný? Company a Rainbow Sheet, takže máme tady Excelovou tabulku, nějaký účetnictví, takže firma, tady, takže jak nějaká firma, kolik vydělala, schválení, v jaký jsou fázi, tech score, remark, OK. Lock crowd. A ty vole, to jsme hráli jednu takovou hru, kde musíte psát a tím je zabijete. Jsme hráli jednou na... Accuracy 97%, dobrý, stačilo. A nemám na to klávesnici, mám odinky za 4 kila. Ta se na to nehodí. Pane streamer, nevím proč, ale odečetle si mi peníze všechno, ale přesto ten donej nechce přijít. Vítej, je podzim, je hororovej podzim. To se může stát, že pošleš prachy někam, nebo že utratíš prachy úplně zbytečně a nic z toho nemáš. Tohle je ten největší horor v této epizodě. Tenhle ten job. Úřednický nějaký trapný job od 9 do 5. A vlastně to, že děláme přes časy. To je ten horor. Reálná práce. Skočíme si, to je benzínka, skočíme si pro sírovýho mlsumna. A bílýho monstra. Epsol Solicitor's Office, tomu nerozumím. To jsou názvy nějakých psů? Nechápu. Jak, no battery, ale já nepotřebuju battery, já potřebuju nastavení, já nevím, jestli to mám, jak mám nastavenou hlasitost, ale korektní Fizz, korektní metalisto, děkuju. Za odměnu zítra nedám pátek 13. No battery, I outlast. Prošlé mléko v korporátu? Prošlé mléko v korporátu je v pohodě, horší je, když v korporátu někdo vypije kolegyni její mléko, což se stalo v Blizzardu, že ona měla v lednici kojenecké mléko svoje a zmizelo jí, někdo ho vypil. Jsem rád, že jste dorazili a nemusím se bát sám, i když vlastně myslím si, že na streamu se mi ještě nikdy nestalo, že by mě nějaká hororová hra reálně vylekala. Ale tohle jsou spíš psychologický horory, než jumpscareový, to je něco jako longlegs tak v kinech. Ještě jsem, nemohl jsem ještě odejít, potřeboval jsem kofíčko. Kofíčko a ty chceš jít spát v kolik, vole? Ale taky jsem si dal před streamečkem. Tak, jdeme udělat ten káves, ale kde? V kuchyňce by se měl dělat čáves, ne? Tady. Kurva pixlovatý. It needed water. Teda ne, kapslovitý teda jsem myslel. Já preferuju gourmet shit, vole. Vy možná máte rádi tohleto kapslový chibo kafíčko, ale já jsem gurmán, vole. Já potřebuju pákovej kávovar, čerstvě namletou kávu, Indian Monsoon Balabar.
K tomu čerstvě našláný mlíčko. Need an empty cup to fill. Tady. A co? Černou barču? Černou barču? Tu jsem ještě neměl. Já myslel, že piješ kofis. Už mi za to neplatí, abych opil. Ale velmi brzy budu pít nápoj, za který mi budou platit, abych opil. A jedná se o pivo, což je kurva splněnej sen. A ten jsem si mohl splnit jenom díky vám, takže díky, že chodíte na streamy. A vězte, že pokud někdo nechodí na streamy, tak už volám paní Goth Girl. Needed ten empty cup. Proč zas empty cup? Aha. Co ráč? Birel není pivo? Ne, nebude to birel. Víčko ještě potřebujeme. Tady. A konečně můžeme sipovat. Sipping on apple juice. Ostravá spolupráce? Ne, to zas ne. Hele, pochopitelně... Nikdy jsem to pivo ještě na streamu neměl. Což je výhoda, protože... Kdybych vzal spolupráci třeba s Ostravaru, tak by bylo hrozně snadné najít nějaký starý klip, kde to pivo absolutně disuji a mluvím o tom, že... To pivo piju jenom, když si potřebuju propláknout trubky, protože po něm zvracím a mám průjem. Takže to by jako nebyla úplně ideální spolupráce, proto naštěstí ten pivovar, který jsem vzal, tak jsem to pivo nikdy na streamu nehodnotil, jo? Což je velká výhoda. Needed to use the restroom. No samozřejmě, káve zdehydruje, takže pochopitelně se po něm jde i čůrat. Slyšíte ty pazvuky? Takhle, tohle slyší lidé, kteří pracují dvanáctky. Tak, teď zjistíme, jestli hrajeme reálně za muže nebo ženu. My hrajeme za ženu. Wow! Če, tohleto je skvělý. Ani mi nemuseli říkat, že hraju za ženskou. Zjistíme to tím, že musíme jít na toaletu a otevře se jenom dámská. To je, kurva, geniální. Tohle je poprvé, co vstupuju na ženský hajzly. Vždycky jsem slýchával jenom o ní, že tam je 20x větší bordel než na těch pánských. A že tam najdete věci, že tam najdete, kurva, teleport do Bermudského trojúhelníku. Že tam normálně najdete i ty letadla. Chápeš? Ty letadla vždycky se vcucly v Bermudském trojúhelníku a objevily se na dámských hajzlech. Že tam vidíte šílené věci. Couldn't do it with the door wide open. Však to nikdo není. Tak. Pardon. Já se strašně moc omlouvám, madam. Nevěděl jsem, že jste na hajzlíku. Jak se máte? Nemám se špatně, madam. Jenom jsem tady dokončoval rutinní práci. Já rád uklízím pozdě večer, protože je tady klid. Vy taky pracujete pozdě, ha? Ano. Jo, vy mladí pracujete opravdu dlouze. Musíš se ale postarat i sama o sebe, chápeš? Nějaký self-care, yoga a tak dále. Ty taky. Díky. Fúha. Chat. Ty vole, ona to vymyslela. Ona normálně seděla na hajzlu a mezi tím pila káves. Ona vyřešila všechno. Ona vyřešila ten problém. Tohle by měla být správná ranní rutina. Sednout si na hajzlát. Cát srát a do toho dávat káves a velu? My hands were full. Tak, sypneme si další káves. Ty vole, co chce ještě dneska dělat, že pije káves takhle pozdě? Tohle ranní kombo není standard. Netuším. Já se moc kamarády nebavím o sraní. Vy jste vlastně první, se kterýma jsem se kdy o sraní bavil, takže... Je to moje poprvé. Takže povězte. Můžeme si dát fizzy bubble. Dáme si fizzy bubble a pak budeme dělat kliky bez rukou, jako Zohan. Mountain Pew. God damn! Tak to, pak musíme jít hrát, ale World of Warcraft. Červená kula, Energy Bull, Prep nebo Dr. Fizzy. My hands were full. I was done with it. Káves dopitej, tak si dáme fizzy drink. Please, Dr. Dick, help me, I'm very sick. Musím
vzít ten telefon. Odkud to je tady? Zase mi volá debil. Proč první zpráva jednoho uživatele je doktor Fizi? Fizi zmíněné, já nemůžu. Melichare, Melichare. Už jsi viděl nějaký jeho proskoumávačky? A jak mluví španělsky? Haló? Hey, Harp, it's Mike. Čau, Harp, tady je Mike. Čau, Mikeu. I've been trying to call your cell for the last 2 hours. It just keeps going to voicemail. Snažím se ti poslední 2 hodiny zavolat, ale vždycky mi to spadne do hlasové schránky. Je všechno v pohodě? Jo, můj telefon poslední dobou nějak blbne. Oh, sakra. Už jsem si myslel, že mi začínáš ignorovat. Velmi nervózní smích. Ne, dokonce se mi ten telefon nějak přerušil, když jsem volala před tím s klientem. A vždyť si jenom dělám prdel, prosím tě. Mimochodem, co děláš ještě v práci, když už je takhle pozdě? Děkuji Jiří Jaško za 16 měsíců mezi námi. Je tady nějaký Al? Mike, příjmení Koholík? Zeptám se. Je tady nějaký alkoholík? Mám poslední dobou strašně moc práce, Jiří Jaško, děkuju za 16 měsíců. Mám poslední dobou strašně moc práce. Oh, sakra, Harp, to zní. Máš toho dost, co? Tak já ti volám, aby ti zlepšil náladu. About our trip, did you get a chance to book the rental house? Just really wanted to see you. Každopádně, co se našeho tripu týče, už si něco pronajala? Já už tebe a Noru opravdu chci vidět. Měl jsem to dneska v plánu udělat po práci. Úplně v pohodě, nestresuji ohledně toho, Harper, ale bylo by fajn, kdybys to udělal dneska večer po práci. Čau, fešáku, jak to jde? Pohoda. Přemýšlel jsem, že když bydlíme ve stejném městě, tak bych tě mohl vyzvednout a mohli bychom řídit společně. Bylo by super, kdybychom dohnali čas, o který jsme přišli. To nějak nechápu, takže my si pronajímáme pro nás dva nějakou chatu nebo něco? A zároveň jsme se dlouho neviděli, mě zajímá, o co tam go, jestli jsme kamarádi, jestli je to můj bejvalej. Ty vole, zvláštní. Bro je freaky, bro is freaky, but I like him a lot. You know, save on gas and relive the good old days. Chápeš, pojedeme spolu, ušetříme na Benálu a připomeneme si starý dobrý časy. Ten čas předtím, než se na scéně objevila Nora? Jo, to zní dobře. I guess I'll let you get back to work then. Super, tak nechám tě pracovat a ještě se ozvu. Wait, one more thing. Ne, počkej, ještě mám jedna malá věc. Make sure to keep it under $100 a night. A prosím tě, až to budeš pronajímat, ujistí se, že to nestojí víc jak $100 za noc. Broky! Fucking broky! Vůbec s tím nic neměj. Tohle není ten typ cápka, který by si mohl dovolit ký koupit na narozeniny, pokyméniny, sušenky. Fucking broky! Chápeš to, když jsi ženská, děláš takhle otravnou práci, pracuješ 12 hodinovky, tak by tě vůbec neměl zajímat chlap, který je broke. Měl by tě pouze zajímat chlap, který tě dostane z této šlamastiky, kurva. Jsi ženská, snad pěkná, máš na to zbalit nějakého chlapa, který tě dostane z této prkený situace. Protože všichni víme, že poctivě makat je na hovnu. Nora a já jsme si povídali. Jo, a taky nemá úplně moc peněz, no. Jsme na budžetu. Taky se jí poslední dobou moc nedaří. Dobrý, najdu něco, co si budeme moct všichni dovolit. Ty vole, bude to jak na vysoké škole. Vždycky si našla to nejlepší místo. Right. Okay. Dobrý, tak já už to doblokovat. Jasně. Sorry, okay. Že ji jepuju. Ty vole, oni úplně teď posrali ten 90-kový feel. Už se necítím jak v 90-kách, protože použil slovo jeping. Na tohle slovo jsem alergický, protože je neustále spojováno se mnou. Neustále si mě všichni berou do huby kvůli tomu. Už se strašně moc těším. Pokecáme později. Dneska večer nebude bad water. Dneska večer budu chystat prdy v zavařovačce, který budu prodávat a pak překvapím moje známý tím, že pronajmu luxusní hotýlek nebo Airbnbčko za $500 za noc a všichni se mi budou ptát, ty vole Harper, jak jsi to udělala, ty vole, to by se musí dařit. A řeknu jo, šetřila jsem, spořila jsem, pořádně jsem si mákla a nebudu vůbec vědět, že to jsou prodaný prdy v zavařovačce. Tak jdeme tady něco najít na tom kompu teda. Search. Počkej, já jsem tam nechtěl napsat Agrelus Photos Without a Cap. Chtěl jsem tam vyhledat Agrelus and Victor Sheen Photos Without a Cap, ale rentacabin.com.
To je jediný, co můžu napsat. Find your place today. Where are you going? Woodbury. Yes. Peaceful cabin, 359. Private room in the nature. Mhm. To je nějaký typický trailer park. White trash trailer park. Tak 99 a night, to je ono. To je jediný, co si můžeme dovolit. Private cabin in Woodbury. 99, reálně? To vypadá lépe než tohle, co stojí 249. Jo. Tady se akorát můžete dívat na baseballový utkání a popíjet u toho Bud Light. To je všechno. No, to je všechno. A přistěhovalci z Haiti vám možná nabídnou nějakou kočku nebo psa. Takže, je to až pro tři hosty. Two bedroom, two beds. Paráda. Tak jednoduchý to je. Čau, předpokládám, že dostáváš stovky, ne-li tisíce příběhů každý den. Takže ti dám krátkou verzi toho, co se stalo mně. Omlouvám se, jestli něco z toho bude znít divně, ale spěchal jsem. Když mi bylo 20, pracoval jsem pro jednu firmu v mém městě. Byly tam neustálé deadliny, musel jsem se setkávat s klienty, musel jsem se zasloužit o tu pozici. A kvůli tomu jsem byl jenom v práci a neměl jsem žádný sociální život. Relatable. Byla to dobře placená práce, jasně, ale výměnou za mé mentální zdraví. Jmenuji se Sydney Harperová a tento příběh se odehrává v jednom z těch dnů. Jeden z mých kamarádů z vysoké školy, Mike, navrhl, že bychom si mohli dejchnout, oddychnout a o víkendu zajet na nějakou chatu a odpočinout si. Bylo to přesně něco, co jsem potřebovala. Pauzu od práce. A moje další kamarádka Nora se k nám připojila. Plán byl následující. Pronajeli jsme si malou chatku a v pátek jsme odešli rychle z práce. Mike mě vyzvednul. O dva dny později. Ty vole, ten se směje jak Mr. Beast. To je ten psychopatický úsměv, během kterého se usmíváte, ale nemění se vám poloha očí. Michael píše, že už je v garážích. Takže tenhle ten cápek, to je nějaký kolega akorát. Dobrý. Rent a cabin. Ahoj, Sydney. Máte to pronajatý od 10. do 12. prosince. Já jsem Rick, majitel. Když máte nějaké otázky, kontaktuj mě, blablabla. Díky, Riku, už se těšíme, check-in je ve 3, že ano? Ano, to je správně. Klíč bude v přihrádce u předních dveří, kód je... 5176, ty... Neřízená střel, nechceš si radši šetřit na VIP, kurva, to už je tvůj druhý prd. Zavolej mi, pokud budeš mít nějaký problém, mějte safe trip, 5176. Děkuju, strašně moc. Just books, call me, I'm headling, nic zajímavého, už je v garáži. Ty plesnivý kárečku, ahoj! Na kolik stupňů předehříváš mikrovlnku? Nikdy jsme v domácnosti mikrovlnku neměli, takže nikdy v životě jsem nic v mikrovlnce neohříval. Harper, to je Remy Malek, ty vole. To je motherfucking Remy Malek. Harper, obejmout. To byl bait, mikrovlnka se nedá předehřát. No, on mě chtěl baitnout, ale já jsem baitnul jeho. Ty stále ještě objímáš tímhle tím způsobem? Proč mě neobejmeš, jako by ti chyběl? Tak jo, tak ho dlouho se obejmeme. Volec, what the fuck? Hey yo, what the fuck? Právě jsem mu cítil Dior Savage. Ty pičo. Tak já s ním nikam nejedu, jestli tohle mám čuchat celou dobu, co s ním budu v autě, to jebu. Vypadáš dobře, ty taky, Majku, anebo děkuju, že jsi mě vyzvedl. Nebudu mu říkat, že vypadá dobře, MFR si vzal svetr a chce pochvalu, to je stejný, jako když si mladí borci na sebe vezmou károvanou košili a myslí si, že jsou top shit, to ví, že jo, vole. Díky, že jsi mi vyzvedl, Majku. Vypadáš ale jak stará bába. Vypadáš jak Freddie Mercury, kdyby nebyl gay. A to je urážka. Tenhle starý trák mi připomíná starý časy. Že ano, tenhle to vozítko už toho zažilo. Můžeš hodit svoje věci do korby a můžeme jet. To je detektiv Mike? Ano, ano. Říká čuch, čuch. Tady si někdo dlouho nemil čuráka. Tak ale jedem. Aha, počkat, jo, na tu korbu to hodím, do té korby. Do té korby nebo na korbu? Do korby nebo na korbu se říká. Do korby, to by se řeklo, kdybyste měli sex s Věrou Mikulcovou. Ve Vítahu máš věci, já jsem idiot. Fakt, že jo? Nemůžeš chodit rychleji? Máš špatný attention span, vadí ti to? Tak já udělám pár koleček. Vadí ti to? Už máš nervíky červíky z toho?
Máš problém se soustředěním, kamaráde? A víš co, já ještě do toho nebudu mluvit, jo? Jsi připravená? Let's do this! Kde je Nora? Setká se s námi tam. Kdyby jsme jí vyzvedli, tak bychom si zajeli, takže s Harp se setkáme až na místě. Tady 26. Začínalo sněžit. Tady máme pop figurku Joe Bidena. Ty vole, viděli jste to nové video Joe Bidena, jak si na sebe vzal tu Trumpovu čepici? Harp, není to divný? Kdysi jsme snili o tom, že opustíme vysokou školu. A teď jsme tady. Teď se snažíme utéct od toho života, který jsme chtěli žít. Nemohli jsme se dočkat, než vstoupíme do reálného života a najdeme si práci. Je vtipný, jak to funguje v životě, to je pravda, dámy a pánové. Ale víte co? Já jsem nikdy práci streamera nechtěl. Nikdy to nebylo mým snem. Já vlastně to dělám úplně kurva omylem. Ale jako fakt. Úplně omylem, já tady reálně nemám co dělat. Já na to nemám kvalifikaci, já na to vůbec nemám ani koule, nemám na to nervy, já vůbec nerozumím tomu, jak jsem se sem dostal. Jsem do prdele chtěl dělat filmy, nebo být modelem. Změna je těžká, stejně jako snažit se zvyknout si na novou práci. Už mluvíme o práci, jak to jde? What? Viděl jsi ten školní autobus? Co? Byl tam... Školní autobus. Možná to je nějaký ghetto. Chápeš? Možná to je něčí projekt. Možná si někdo snažil s toho udělat nějaký dům, nebo přístřešek, nebo něco takového. Četl jsem o lidech, kteří tohleto dělají. Co chceš dělat jinýho? No já jsem nikdy neměl právě vůbec čas, protože já jsem vždycky dělal YouTube už od 14 let, takže já jsem vlastně nikdy neměl čas nebo prostor pro to přemýšlet, co chci dělat, chápeš? Já jsem neměl nikdy na vybranou. Dej vole, to bylo blízko. Ty víš. Četl jsem na internetu o indiánském lóru. Že když vidíš jelena, tak je, když vidíš jelena, jak utíká přes ulice, přes silnici, tak je to... Jako, tak je to zpráva z vesmíru. Ty kongi vízde, vole! Kongi vízde, já už se nedivím, že máš takový kruhý pod očima, vole! Projíždíš redy do 4 do rána? Čteš sedačky? Věříš ve sedačky? Jseš vyřízený, vole! Vyřízený! Jsi u něj duševní klistýr, vole! Jeď někam na Šumavu na... Očistec, vole! Takže je to prý zpráva. Podle indiánů je to vyslaná zpráva z vesmíru. Jak je to daleko? Už jenom hoďka a půl. Ty vole, to je noční mura, hoďka a půl s cápkem v autě, kterýho jsem neviděl 6 let, o čem si jako máte povídat. Jak jedeme a sněží, tak to působí, jako bychom cestovali skrz intergalaktický vesmír. Co tím myslíš? Podívej se, jak se... No, říká stračky. Mr. Swirl! Oh shit. Je to jako kdybychom projížděli skrz... Nebo skrz nebo kolem hvězd a galaxie. Šla ti zpráva na mobil? Už je skoro 5 a vy jste stále nedorazili. Je to krásný. Už je skoro 5 a nezískal jsem od vás potvrzení. Jenom chci se ujistit, že je všechno v OK. Ulice jsou trošku nebezpečné, blablabla. Budeme tam kolem 6. Dobře. Prosím, pak mi jenom napiš, že jste dorazili v pořádku. Je 5:14 p.m. Jak dlouhé to má být? 2 hodinky. Yo, Harp, mrkni na to. Mova pizza. Pizza u Vočka. Hej, Vočko, ty máš černobílou televizi? Ne, já jsem jenom dlouho neutíral prach. Harp, musím ti něco říct. Tyhle ty nový GPS systémy, to je jiný nářez. Ta pizzeria je přímo tam, kde mi GPSka ukázala. Ty vole, my žijeme v budoucnosti. Jsem tak hladovej, že myslím, že dokážu sníst celou jednu pizzu sám. Já taky. Dobře, Harp. Operace, zastávka na pizzu právě začala. Koupíme si jeden energy bull. Herdine, Herdine, prosím tě, četl jsem, že v mém Red Bullu je bičí sémě, je to pravda?
Prosím, udělej video, ve kterým to debunkneš. Vedle je mléčný bar. Mléčný bar Moloko? Jako v mechanickém pomeranči? Na co čekáš? Pojď, Harp. This just in. Reports of a strong snowstorm coming towards Woodbury tonight. Za chvilku tam oznámí, že tudy běhá nějaký vrah, určitě, že ano. Let's check in with our field reporter. How's the weather out there, Phil? Oh, it's so cold out here. I can't feel my hands, okay? Like the studio should have really brought some snow gear instead of buying that new coffee machine. I'm sure you'll be fine. You can Takhle Fiala teď v televizi oznamoval, že pravděpodobně všichni budeme za chvíli pod vodou. You know my doctor said not to. Sounds like someone's having a bad day. To nezní jako Kejsou. Cool off. Jako zní to jako hlas někoho, kdo má 100 plus kilo, ale Kejsou to nebude. Go out here and deal with the snow instead of me. I've been working here for 6 years and I never get to report somewhere nice. Listen, Phil, I'm just clearly the better looking one. You can worry about where you'll report once you get that rhinoplasty. Rhinoplasty. Rhinoplasty je operace nosu, kdybyste nevěděli. Takže oni se tady vyhlašují. A může Boto. Já jsem viděl UFO. What? Čer, viděli jste taky na konci je v titulkách? Aha. Dobře, já řekne mu tam nakonec. Je. OK. Banned. Já jsem viděl UFO, jak tady letělo. For real. Well, let's do it, punk. Tak asi je to Kejsou. No já nejsem zvyklý na Kejsoua, když používá trošku normální hlas a ne přeafektovaný, víte? Já jsem zvyklý na Kejsoua jenom když mluví. Chat! Zhubl jsem 20 kilo, věřili byste tomu? A celý chat. Cap, sure, yeah. Mads! Ben everyone saying I'm not skinny! Banned! Tady mluvil trošku normálně, tak jsem ho nepoznal akorát. Mou special with pepperoni and mushroom, 20% sleva. Mou, vole, to vypadá všechno kurva tak dobře. Ale i tak, můžu poprosit o jeden durum speciál? Pokapat všechny, všemi omáčkami, pokud možno. Děkuju. Dobrý večer, přátelé. Jo, zdá se, že všichni najednou v té zimě dostali chuť na pizzu. Takže už máte vybráno, dobří lidé. Rád bych poprosil o 3 kousky od každého. Takže pepperoni, sírová a vegetariánská. A pro vás, madam? Pane, já bych poprosil jeden mouv speciál. A druhý kousek pizzy? Pepperoni, prosím. A třetí? Cheese. Nějaký nápoje pro vás, přátelé. To by mělo být všechno. Dneska jenom pici. Dobře, takže 6 velmi horkých kousků. Brzy budou vás. Poprosím o 22.50. Číslo vaší objednámky je 27, jen si prosím sedněte a zavoláme vás okamžitě, jak to bude ready. Děkuju, že jste nám vštívili Mouvu pizzerii. To voní tak dobře. Já si to... Dáme tady jeden kohákovský čuch. Friends for Eva, friends. A máme tady hlasovku. Oh, you guys are going to hate me. I swear I'll get on the road as soon as I can, but something last minute popped up. I'm not gonna bore you with all of the details. The long and short of it is one of my clients needs a last minute change. Their payments are about the only thing keeping the lights on. I hate to leave so late, but I gotta keep them happy. I'll have this logo done before you know it. Má stejný otravný hlas jako Dexius. Teď to porovnáme s hlasovkou od Dexiuse, dobře? Počkejte, já najdu nějakou jeho hlasovku. Jo, porovnejte to. Takže je potřeba prostě probrat něco hodně důležitého, jelikož můj Amazon wishlist, a.k.a. můj nákupní košík, je nedostupný. Všechno, co jsem se lékl, tak si vyprodalo jako. Jo, porovnejte, úplně stejně otravní jsou, jedna ku jedný. Takže ona vyjede, Nora vyjede později, hlavně buď opatrná, protože ona vyjede později, ona už tady, ona pojede v noci. Drive slow, don't worry, I'll make sure Harp stays up to let you in, dobře. Takže Nora přijede později. Sadím se, že ten příběh bude takovej, že tam dojedeme, bude tam někdo dělat, bude tam někdo strašit, jo, nějaký toaletní terorista tam bude a Nora nás zachrání. Poslechal jsi Nořinu hlasovou zprávu? Jo, právě teď. Přijede pozdě. Jo, to je velká škoda. Tak budeme muset započnout. Tak Senanda započne i bez ní. A co jako budeme dělat? Neříkej mi, že nevíš, o čem mluvím. Yo, what the fuck? Hey, yo, what the fuck? Objednávka 27. Přátelé, vaše pizza je ready. Kdy plánuješ zhruba dead signal, až dohráme tohle? Děkujem.
ty vole, já nechápu, kdo si dává třeba z každé slice tý pici každý kousek jiný. Nechápu ani reálně půl na půl, to je strašná zvrhlost. Takže dáme prvně cheese, konzumujeme sírovou pizzu, teď skonzumujeme pepperoni. Kurva, tato pizza mi právě dala facku. Jo, nemůžu věřit, že Nora přijde o tuhletu bombastickou prdelovitou pizzu. Že? Dáme si kousek pepperoni. Teď si dáme veggie. Ne, počkej, já jsem si nedal veggie, já jsem si dal mou speciál. Mou speciál zdá se, že je salám, pepperoni plus fungi. Neboli houba. Jo, přesně takový zvuky při jezení dělají naši fotrové a pak si divili vždycky, proč nechceme sedět u oběda u stejného stolu. Kurva, Harv, ty jíš i kůrku? Teď bych klidně sežrala i pneumatiku. OK, to je fér. Ale prosím, nežer pneumatiky, ještě musíme... Zdravím vás, přátelé. Dobrý den. Všiml jsem si váš, že řídíte ten pěkný starý trak. Ano. Nechci otravovat nebo tak, ale měl jsem plánu jet stejným směrem. A nejspíše jedeme stejným směrem. Mohl bych jet s vámi? A kde máte auto vy? Kdo potřebuje auto, když existují super přátelé jako vy? A nebudete ani vědět, že jsem s vámi v autě. Budu velmi potichu. Tak co říkáte? Ne, nemůžeš. Ne, děláš si ze mě prdel, kurva. Viděla jsi, jaká je venku válnice? Ty opravdu po mě chceš, abych šel pěšky? Řekla jsem ne. Ty nejsi moc hodná, že? Svině! Tak nám propíchne pneumatiky. Řekne, když nikam, když nemůžu já, nemůžete ani vy. To bylo divný. Ty vole, vždyť si ani nic neobjednal. To mě nezajímá, já se tady dojím svoji bombastickou prdelovitou pizzu a jedeme. Pizza byla perfektní palivo na zbytek naší cesty. Ale jestli měl s námi plány dneska se s námi vyspat, tak potomhle už reálně nebude chtít. Takže nějaký nový zprávy. XD. To nemůžu poslat. Výborná pizza, pane Mou. Jeďte opatrně. Díky. Jerem, kurva, ta byla ale dobrá. Jsi připravená vyjet? Dej mi klíčky, budu řídit. Harp, to počasí je otřesný. Proč neodřídíš cestu domů? Budu řídit teď, jak si můžeš dát pauzu. Dobře, ale pod jednou podmínkou, Rododendrone, děkuju za 10 měsíců mezi námi. Pod jakou podmínkou? Že si můžu vybrat jako první postel, ve který budu spát. Platí, beru si klíče. Ty vole, takže kokot, já to odřídím. A ještě si tady říká podmínky, jo? Kapsář, pickpocket! Atencion, pickpocket! Pickpocket! Atencion! Aspoň někde máš řidičák, ty vole, americký řidičák není reálný řidičák, takže asi tak 5:49 po menstruaci. Já umím řídit úplně v pohodě, vole. Kurva! Sorry. Nothing like a perfect song to set the mood. So here's a track. Ty vole, sorry. Jsme skoro tam. Soráč, pane, fakt se moc omlouvám. Pardon. Woodbury doprava, ty vole, to je Jason mapa. To je Camp Lake. To poznám. Je on, jak to poznám, který to je. Jsme tady. Mám křeče v nohou. Mám úplně mrtvý nohy. Byla to velmi studená noc. Byl to malý dům ve velmi tichém sousedství. 241. Pamatuju si pořád ten kód 5741? To bylo? 5176 skoro. Ale tam... Tohle mi dropne klíč od toho, 5176, že? Nechcete si zasnout, pane content creatore? Já si myslím, že už mám dostatečně zasnuto, ale můžu ještě víc. Co takhle? V takový chatce jsme jenom 5716. Neříkej mi, že jsem takovej dement. 5716, jo? V jedný takový chatce jsme byli. Ty kecáš, vole, vy tak kecáte. 5176, pane bože, měl jsem to správně. 5176. Nějak to musím potvrdit ještě, nebo něco, ne?
Neotáčej se, jsem za tebou. Ty mi chceš vystrašit, tak já tě vystraším. OK? Za pár let maturuješ a pak do konce života budeš makat v nějaký práci, která ti nebude bavit a do toho platit daně a další složenky. Připrav se. A máme to. Tohle je skvělý místo. Věděl jsem, že na tebe, že se na tebe můžeme spolehnout. A tady taky to tady krásně voní, jak opatová segra. Kdybych si tenhle ten barák nepronajmul, tak bych ho oprcal. Že ano? Během toho, co budu pryč, můžeš prosím tě dát nákup dole, jo, dej nákup do ledničky. Jasný. Takže checked in, jsme tady. Kurva. Neskutečně kouzí. Musím to někde položit, ale kde? Tak, bam, open. Co jsme ještě koupili? Peak Farms Bell Peppers, máme tady papriky, vajíčka, oranges, lettuce, und milk. Já myslím, že tady máme všechno, co je potřeba na to, abychom mohli upéct skvělej bramborovej nákyp. Že neznáte nikdo, kurva, kéž by tady nikdo v chatu měl recept na něj. Jsem nějak na to zapomněl. Můžete mi pomoci, co všechno je na to potřeba, ale myslím si, že mám všechno. Takovou chatku má Fetty Pillow, takovou chatku měl, když byl v té Americe, ne? Sorry, Harp. Počkat, to mě jako mělo vystrašit, seš v pohodě. Jo, dlouhá cesta. A ještě k tomu ta pizza, bublá mi trošku střevu. Dobrý, věci už jsem dala do lednice, děkuji, že se o to postarala, Harp. Kurva, tady to místo vypadá prostě skvěle. Má to takový ten zrezavělej šarm. Ten už se moc nevidí. Jo, je super na chvíli opustit město. Jo, to teda ano. Musím jít čůrat, hned budu zpátky. No jasně, běž, já dám ty věci, já zatím si vybalím. Mate Slama to nepochopil. Mate Slama místo toho, aby citoval skvělý film s Louis Definem, tak tady hodil český recept. Shame on you, kamaráde, shame on you, máš co dohánět. Tohle by se ve Vojtovým chatu nestal, ve Vojtovým chatu už by psali. Streamere, já ti ho napíšu, takže salz, ein Eier, kilogram kartofl, milch und muskatnuss. No to já nevím, pane komisaři. Ale jenom takhle mezi námi děvčaty. No, tak když jste to vy, pane komisaři. Ouija boarda, fuck off, tak to ne. Pane Anu, pane komisaři, kde je můj obyšenec? A to kusátku já. Provedeš mi brunslíkův čokoušek? Na brunslíkův čokoušek budeme potřebovat jeden svrap, dvě infekce chycené na ukrajinském hotelu. Takže počkej, já potřebuju čůrat, tak jdeme. Jo, ten smrad. Ten smrad mi řekl vše, co jsem potřeboval vědět. Ta pizza se opravdu na Majkovi podepsala. LOL. Slova? Vyhlásila Majkův smrad. Ty pičo, ale mě taky dala ta pizza docela zabrat, no. Takže ahoj, už jsme zčektli. Nora nic, Nora se nám ještě neozvala. A Rickovi Wilsonovi majiteli jsme řekli, že už jsme se čekli. Mike je lactose intolerant, intolerant. Jo no, ty vole, lidi, co mají celiaky. Ne, promiňte. Nemůžu nic, kde je lepek. Lidi, co mají intoleranci na laktózu. Píčo, seru na to, miluju mléko, i tak ho budu pít. Lidi, co mají intoleranci na laktózu, mají úplně uprdele. Musím se přiznat, že jsem si neumila po sraní ruce. Už se cítíš lépe? Ano, už se cítím mnohem lépe. No tak jdeme na prohledávačku? Jdeme na prozkoumávačku? Jo, to zní dobře. Tak až po tobě. Chatcatch by mě někdo tímhletím barákem provedl. Chatcatch by mě někdo tímhletím barákem provedl. No je to 92 metrů čtvereční a nový, parkety, nová kuchyňská linka, komplet nový, topení, internet se ještě bude připojovat, nátěry, stropy jsou, jihozápad, tohle je jihovýchod, čili slunce celý den, tam je koupelna, ještě vana, sprcha, všechno. Normálně to za 10, tobě bych to dal za bůra. To byste byl hodný. Moc děkuji. Nazdar. Jo hele, nebudete tady bydlet ve třech. Ne, ve dvou. Nebudete tady vetovat? Ne, jasně, že ne, starý kolmané. My nevíme ani, co to je. Teda pokud tam nepočítáte do toho kombuchu. Aaaaaa!
To si děláš prdel, to je určitě Rick Wilson, majitel. Oh, už jste tady. Ty vole, vždyť si nás vystrašil, cápku. Upsi Daisy, omlouvám se, velice se omlouvám. Vítejte v mém domě, v mém sladkém domově. Vy jste ale krásný mladý pár. Ne, my nejsme pár, jsme jenom přátelé. Upsi Daisy, já jsem ale vůl. Nečekali jsme, že tady někdo bude. Jo, hledal jsem moji kočku, víš, a vzpomněl jsem si, že jsem nechal zapnutou televizi. Tak jsem si říkal, že se jenom zastavím. A tak, jo, víte, co se říká. Hostům se musíš chovat jako k rodině. A rodina vždycky potřebuje televizi. Když je o tom řeč, co kdybych vás provedl po baráku? Právě teď? No jasně, co bych to byl za majitel, kdybych vám tady nedal malou tour. Tak pojďte. To je starý Coleman, to je fakt on, ty vole. My jsme ho přivolali, fakt to tady máme. Takže tady máte sprchu, jo? Cítíte se, jako byste, jakoby na vaše záda, na váš zátylek padal vodopád. Skvělá věc. A bohužel tohleto umyvadlo nefunguje, je mi to moc líto. Musím ho velmi brzy opravit, takže ukážu vám další obývá, ukážu vám ložnici. Podívej se, Harp, ty jo, tenhle ten pokoj má super výhled. Pane, vy si myslíte, že ten výhled je super? Tak počkejte. Tak ještě počkejte, co uvidíte. Následujte mě. To je, ty vole, to je balkónek. Ty vole, tohle je neuvěřitelný. Typický Američani. Typický Američani, kteří žili celý život v New Yorku. V Brooklynu. Aha, jsem rád, že se vám tady líbí. Je to jedno z mých nejoblíbenějších míst. Ten výhled je prostě nádherný. Jo a taky odsud můžete rybařit, jo? Dobrá přátelé, pojďme radši zase dovnitř než tady. Chytíme nějakou nemoc, nějaký svrabík, tady si můžete uchovávat věci. Tady je spižírna, si něco potřebujete, nějaké nářadí, nějaký extra. Peřiny, cokoliv, najdete to tady. Jo a taky pokud spadne proud, tak si tady můžete vzít baterku, jo? Jsou tady bouře, takže nikdy nevíte, OK. Je mi jasné, že tu baterku určitě použiju během tohle playthrough. Možná to nebudeme potřebovat, věř mi, vždycky je lepší vědět, kde najdeš nějaký zdroj světla. Dobrá, přátelé, pojďme po schodech dolů. Tak, přátelé, vidím, že už jste si koupili nějaký suroviny, to je super, že už je lednice plná chutného jídla. A vidíte tady tu kliku? A když to tady otočíte, ne kliku, tady to na ten knoflík, když ho otočíte, tak to bude více mrazit. Když už je řeč o zimě, ukážu vám tady, kde je boiler. Nemusíte se tady ničeho obávat, je tady prostě jenom boiler. A nějaký starý věci. Když se to přestane, jestli voda se přestane ohřívat, tady stačí jenom zmáčnout jedno tlačítko. OK. Dal si něco v té půl hodině, co jsem byl pryč. Jenom jeden neuvěřitelný jumpscare tady od starého Colemana, který nás teď provází tou chatkou. Co je v této místnosti? Tam není nic, co by vás muselo zajímat. Hey, yo, what the fuck? Co ti myslíte, že tam není nic, co by nás mělo zajímat? Takže kolik holčiček tam je? Mluv, starý páprdo. O to se vůbec nestarej. Je tam jenom nějaký bordel. Dobře, byl jsem jenom zvědavej. Dobře, pojďme dál. Zmínil jsem už, že... to je jedno. Cápek, od kterého jsem koupil tady tenhle dům, tady tuhletu chatu, mi prozradil nebo řekl mi, že jeho máma tady dole umřela. A někteří hosté mi oznámili, že v noci slyšeli zvuky, hlasy, že něco tady dole slyšeli. Nechci vás vystrašit, lidi, ale radši byste tady neměli chodit. Aha. Měli jste vidět ty svoje obličeje. Dobrý, to byl jenom vtip. Tak jdeme dále, dobře, přátelé, takže začíná venku docela sněžit, takže už radši pojedu. Musím najít tu zatracenou kočku. Děkujeme, že jste nás provedl. Jasné, papa. Jo a mimochodem, jaký jméno jste použil při objednávce? Je to Sydneyová. Sydney Sweeneyová. Jo, Sweeneyová, já jsem věděl, že vás od někud znám. Ty vaše balvany mi hned přišly po vědomí, paní Sweeneyová. Mějte se. Pěkné jméno pro pěknou slečnu. Ty vole, jsem to jenom já, nebo je ten cápek fakt super divnej?
je velmi divný. No nic, měli bychom se mrknout, jestli něco dobrého hrajou v televizi. A já se jdu ještě rychle osprchovat. Dobře. Tak já mezi tím naladím nějaký dobrý program v televizi. Řekni mi, jestli se ve sprše cítíš jako pod vodopádem. Ten cápek byl prostě divný. Díky, uvidíme se za chvíli. A měla bych se osprchovat nahoře, dobře? Aby tady pan kolega neslyšel, že během sprchování ráda prdím. Prdím tak hlasitě, že by si začal myslet, že jsou Rusáci, že Rusáci útočí na Ameriku. Jako vodopád. Slyšel jsem, že když tady budete 10 minut, tak dostanete achievement zápal plic, setkej se s doktorem Housem. Víte? Hey Harb! Dívej se. Našel jsem tenhle ten prut. A jdeš nám chytit večeři? Tak když jsi to zmínila, tak by to bylo docela, byl by to dobrý přídavek do našeho tripu. No tak pome. Tak jo, tak jdeme. Myslím, že je tam další prut, tak to zkusíme. Ale my fakt jdeme na ryby. Ten barák stojí tak 1 milion dolarů. Jo, reálně ten cápek, který to vlastní, tak to koupil za 3 pomeranče v 65. Metin 2 Fishing, čet. Metinu jste prodávali candáty, anebo jste zkusili štěstí, jestli v nich není mušle? A když jste měli mušli, prodali jste mušli, nebo jste zkusili štěstí, jestli tam není perla? A když jste našli perlu, tak tu perlu jste prodali, anebo jste zkusili štěstí a upgradeli jste brnko na plus 9? Aha. Potřebujeme chytit 3 kapry, protože jsem viděl nějaký super recept. Potřebujeme správnou návnadu na kapry. Frozen prawns, chances of catching veli, blablabla, carps, potřebujeme kapra. Carp, yellow porch, northern turk, crankbait, cheese, common carp, potřebujeme sweet corn, potřebujeme kukuřici. What this? Sweet corn, to jsou prawns, krevety, sweet corn, tady. Máme to. Kapesník mi ukradl účet se všema mušlema, než jsi mi otevřel. Vykni, prosím tě, jaký kurva, prosím. Aleš Mokrý píše na YouTube. Kámo, já teď koupil barák plus 600 metrů zahrada za 100 000. Tak to gratulace teda. Chleba ve váju, my chytnem toho kapra a pak s ním uděláme největší baštu, která se jmenuje chlebovej náser. HAD, to chápu. Just like Stardew Valley. Yes. Máme obyčejného kapra, chudák. Ty vole. Vem si, že se narodíš jako kapr a lidi tvůj druh nazvou klasický kamen kapr. Víš, co se říká, když chytneš jednou kapra, tak jich je tam víc. Děkuju, Drušejde, za 39 měsíců mezi námi, moc si to vážím. Díkes. Dva videa jsou super, díky Franto, ale 5 let už jsem nic natočil. Takže jsem měl napsat, že byli super. Myslíš, že žužlá nebo kouše? Hlupáčku, vždyť to je kapřík. A kapřík od jak živa. Žužlá a ne kouše, bluegill. Throwback to nepotřebujeme, potřebujeme kapra. Potřebujeme kapříka, který žužlá. Common carp, ještě jeden. Už jenom jeden crab left. Nežijou kapři náhodou v rybníku? A nevím. Já jsem si myslel, že v kapři vůbec v Americe nejsou. Jsem byl v Americe teď na Floridě, tak jsme žerali halibuta. Halibutek na másle, ty vole, mňamka jak blázen. Na té Floridě, když tam znáš nějaký, když tam máš nějaký kontakty, tak normálně si můžeš dát rybku, kterou chytili včera. Tak, tohle je common carp, to poznám. Podle toho slideru. Tak, Harp, vypadá to, že máme 3 kapry. Chceš jít zpátky a hodit je... Jak se tomu říká? Oven. Oven, zapomněl jsem, co je oven a má přezdívka je Lord Hoven. Trouba, do trouby a dát si véčům? No jasně. Trouba, ano, jo, to je ta nemoc, kterou měl Aleš v Kněžínek, že? Troubouza. Mezi tím, co já tady budu kuchat rybu,
Myslíš si, že bys mohla připravit marinádu? Nevím jak na to. Prostě jen vem mísu, hoď do ní zázborovou pastu, olej, černý pepř, salt, italský koření, papriku a jogurt. Jdu na to. Myslím, že si to pamatuju, takže bowl, prostě jsou přečetl německy a nevím. A já jsem, tak, nejsem jenom streamer, ale taky majoretka, takže čas od času mám tyhle ty záchvaty. Salt, black pepper, hodíme tam všechno, co je tady. Potřebujeme ještě olive oil, a little bit of olive oil a jogurt, řecký jogurt nejlépe. Takže tohle bude jogurt. Vem a ještě potřebujeme olive oil, ten určitě nebude v lednici. Správný oliváč má být v černém nebo zeleném skle. Extra virgin olive oil, správně. Nebudeme tam mít žádný omega 6. Takže, casserole, chop these veggies on it. Takže musím tam hodit rybu do marinády, on mezi tím bude krájet zeleninku. Takže dva kapry, marináda a veggies. Brá, kde jsou ti kapři? Tak tohle tam, tenhle ten kapr je mega čerstvý. Nikdo nemůže mít pochyb o čerstvosti tohle kapra. Tohle je jediný kapr, to je jediná ryba, u který se lidi v chatu nebudou hádat, zdali je čerstvá nebo ne. Mohla bys teď připravit zeleninku? A pak 30 minut na 400 stupňů. Yes. Tyhle kapři budou slepovat. Mezi tím, co čekáme, co kdybychom si zahráli nějaký deskový hry. Viděl jsem nějaký v... Jo, v obýváku. Mohli bychom. Jo, tak cokoliv, co tě zaujme, tak i vem a zahrajeme si. Vezmu tu Ouija boardu, to bude prdel. Jdu na to. Už jsi to dávali do chladícího boxu, když to chytli před chvílí. Nose. Nose, porke? Spirit Link Games. Tohle bude prdel, kamaráde. Jdeme vyvolat OG Simpsona a zeptáme se ho, jestli fakt zabil svoji manželku. A jak to bylo s tou rukavicí? If the glove doesn't fit, you must acquit. Mori mi jednou řekla, že kontaktovala svou mrtvou babičku přes jednu z těchto desek. Já nemůžu vystát její spirituální ezoterický bullshity. Pamatuješ si, jak ten cápek se divně choval v tom sklepě? Co kdybychom to zkusili tam dole? To je super nápad. Dobrý, tak jdeme. Ty vole, Ouija boarda. Tady ve sklepě, kde umřela nějaká ženská. Ty pičo, to bude prdel jak blázen. Meničku, přečti si, co napsal Pufix. Na YouTube, zítra půjdu do školy v Ghostface masce XDDD. Já nemohu z toho YouTube chatu. Tam dneska nepřijde aspoň jedno dono, větší jak 500, tak už to tam nikdy nezapínám. Já už tohle to odmítám číst, ty koko, to je fakt moc. Bacha na pavouky. Klavírový banger v pozadí, to zní jako něco, za co by Trent Reznor dostal Oscara. Víš, jak bychom to mohli udělat, když... Ghostbox! Ghost Orb teda! Byl tam Ghost Orb, GG, už si zapisujte. Chat, máme Ghost Orb, co dál? Kdo to může být, oni? Za mě je to oni, Ghost Orb. Víš, jak bychom si to mohli udělat, když je strašidelnější? Pojďme zasnout veškerý světla. To je kokot. To je... Spirit box, ne, spirit box nemáme. Musíme ještě zkontrolovat otisk. Víš, jak to funguje, Harper? Ano, tak jdeme na to. Tak, ty běž první. Čer mám koupit Ouija boardu na stream a zkusit to. Jsou zde nějaké duše, které s námi chtějí mluvit? Jednu talk to me. Co tam bylo? Musíme ale držet obal, takhle to může fejkovat, ježišmarja. Obal to musíme držet. Co dělá? Ty s kým hýbeš? Ne, aha, oni to oba hýbou. Ne, to jsem nebyl já. Taky mám jednu otázku. Jak se k tobě chová posmrtný život, kámo? Ne. On tam dává N-word? On se postará z posmrtného života, abych dostal ban? Jak se jmenuješ?
Kámoško, jestli já umřu a nějací youtubeři nebo streameři mě vyvlají skrz Ouija boardu, tak tam dropnu N-word a nějaký rasistický věci. No tak kamaráde, dej nám nějaký znamení. Dej nám znamení, že jsi tady. Svatá prostato! What the fuck? Já nejsem ta, která by věřila v duchy nebo duše. Ale cítila jsem se tu noc velice divně. Takže máme Ouija boardu a Ghost Orb. Tam dole je něco v nepořádku! Harp, bylo divný. Ta divná část toho je, že si mě opustila, nechal si mě v těch sračkách. Cože kurva Harp? Já jsem si myslel, že taky okamžitě poběžíš. Ne, bylo by lepší, kdybys na mě dával pozor. Už jsi někdy slyšela o fight or flight? V ní se vůbec neaktivovala amygdala, ani žádný kortizol, nic. Její amygdala absolutně nefunguje nad ledvinky. Hauzi má asi problém s nadledvinkami. Vůbec se jí neprodukuje kortizol skrz amygdalu. To bude neurologický problém, zavolejte Formana. Formane, co myslíte? Já nevím, zdá se mi... To bude asi lupus. Udělejte biopsii mozku. Kadiová, jaký máte dneska na sobě tanga? Hauzi? Už se vám říkala, že do toho vám nic není. Sydney, omlouvám se, dobře? OK. Tak už je kapr? Za chvilku bude náš oblíbený pořad v televizi. Budeme si dívat na telku mezi tím, co jíme, tak ne asi, ty vole. Já už bez YouTube žrát neumím. Já bych nikdy nedokázal praktikovat vědomé jezení. 400 stupňů bere holýma rukama. Holy moly. Tak, na co se podíváme během jídla? Nová žalud reakce. To jsou jen Fahrenheity. Nevím, kolik je 400 stupňů Fahrenheita. Ty vole, tady všechno musím dělat sama? Musím mi zapnout televizu? Where mayonnaise flows down the rivers like a mayonnaise water park. So first, we are gonna prepare the asparagus. Season these potom vám smrdí moč. Někteří lidé, kteří se rádi nechávají pochcávat, tak vyžadují po ženách, nebo potom čí moč chtějí konzumovat, tak oni po nich vyžadují, aby prvně snědli křes, protože pak prý má to buď jiný zbarvení nebo nějaký jiný aroma tu moč. Yes, the cocoa beans need to be blended into the sauce with a little bit of vinegar. Gotta keep that fancy flavor in there. The next thing we prepare is the mayonnaise. We stir fry this in a pan with Irish tofu. I'm not gonna lie, this is gonna taste like shit. But not to worry. Máš rád tu rybu? Bo já jsem si tu rybu ani nevzal. Yo, grandma! Co ti jebe? Ma! We got chicken or what? Ma! Ty vole, jsme vůbec v Americe, to není plastový talíř, to je normálně keramický. Jsme v Narnii, ne ty vole, nebo nikde, v Americe rozhodně nejsme. Okay, I'm glad she ate that up. I wouldn't want any food to go. Tak už můžeme papkat. Anyways, I guess we can still enjoy our gasoline ramen, which is ready to serve. Už jste nechali rybu tý třetí borce, musíme ještě jednu rybu dát tý holce, která je ve sklepě. Let's eat! Cooking with Jeffrey, geniální. Tak, teď to velký trapas tady jí. Ježišmarja, to je trapný. Tak si navzájem slyšíme mlaskání toho druhého. Nemáme tady vůbec žádný stimul do toho. Ty vole, to je nejhorší večeře, kterou jsem kdy jedl. To je tak trapný. Budeme se bavit o ničem? To je trapný, to je strašně trapný. Hard, to bylo kurva dobrý jídlo. Dvakrát tak dobrý jenom, protože jsme tu rybu chytli sami. Jo, normálně se k nám, v nás se aktivovaly ty primální pudy, díky kterým máme radost toho, že jsme si dokázali obstarat jídlo sami. Jsme super tým Harp. Potřebuji zkontrolovat rychle e-maily. Mám laptop nahoře. Já myslel, že si budeme dávat tady od práce pauzu. To není práce, já jenom čekám na nějaký detaily ohledně zásilky. Dobře, já tady mezi tím uklidním. Ty vole, já ještě sním tu třetí rybu. A tady ještě čtvrtá, what the fuck?
Michael mi píše, myslím, že mám někoho pod postelí, hned teď můžeš jít prosím nahoru. Aha, a to, ok, a místo toho, aby běžel dolů, tak mi toho stihl napsat, to je zase nějaký prank skurvený tohleto, nebo nějaký překvapení pro mě. Já jsem dal hodně těchto hororových sraček, ale i tak budu předstírat, že se leknu, ok? Čili já vím, že tohle bude jenom pseudovtipnej jumpscare, ale mám mnohem méně diváků než Vojta a má to nějaký svůj důvod. A jeden z těch důvodů je, že se vůbec u hororovek nelékám, takže to hodlám napravit. Ty. Aha. Tomáš, lupič. Ty vole, máš štěstí, že jsem ti nezlomila nos, ty debílku. Dostal jsem tě, Harp, totálně jsem tě dostal, to byla strašná sranda, že ano? Ne, nebylo to cool, ale no tak, byl to jenom vtip. Chceš jít na další rundu? Další rundu? No další rundu, co takhle hra schovky? Dobře, tak jo, budu počítat do 10. Ježíš Maria, vole, s tím kaprem v ruce tady. Kde se mám schovat? Decided to hide in the basement. Rozhodla jsem se, že se schovám ve sklepě. Ty kundi hvízde. Ty kundi bátku. Geniální. Kokot, kdo to byl? Kdo zas poslal ten prd, já se na to vyseru. Bylo to jedno vtipný Until Dawn, po druhý už je to trapný. Sorry. A dostal jsem tě. To nebyla vůbec výzva. Dobře, teď se jdu schovat já. Zavři oči a napočítej do 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už jdu! Před pikolou, za pikolou, nikdo nesmí stát. My budeme poslouchat podle zvuku. 1 Mississippi. 2 Mississippi. Jdu! Musíme ho nějak rozesmát. Když ho rozesmějeme, tak... ukáž, počkej. Promiň, že jsem tě zklamal, mami. Jseš unavený. Potřebuješ pauzu. Dobrý. Potřebujeme ho nějak rozesmát něčím. A nevím, jestli jste slyšeli, jak ty tři frajeři sedějí u té vody a jeden říká, Karle, já jsem radši tady u té vody. Já mám hnusnou ženu a vaří hnusně a furt by se mnou chtěla něco v posteli a ten druhý říká, já jsem taky radši tady u té vody. Já mám teda krásnou ženu, vaří skvěle, ale zas do té postele tam zas nechce dělat nic. A třetí říká, hele, zabalte to, to musíte vidět, pojďte, máme je domů, odevře. V kuchyni sedí ženská bez nohy, bez ruky, takhle už výzvy přes obličej, utržený vlasy z hlavy. A říká, hele, tak si ji prohlídněte, jo. Hele, hnusná, nevaří, no v posteli vůbec nic, no ale už jsem na ní dostal kosatku a dva žraloky. Vole, chceš mi říct, že se nezasmál? Ten cápek je prostě mistr Don't Love Challenger. Ano, jsem se sám lekl. No tak Harp. I think I heard something upstairs. Fool me once, shame on you, fool me twice. Počkej Harp, slyšel jsem něco nahoře. Něco jsem tady slyšel. Po druhé se mnou nevěbeš, ne, nedělám si prdel, Sydney. Opravdu jsem tady něco slyšel. Ty jsi nic neslyšela? Ne, já jsem nic neslyšela. Přísám na můj život, že jsem něco slyšel. On říká, že nějaký vstup do... na půdu. Dobře, já to zkontroluju. Použij nějakou stoličku. Štokrdleňa. What? On je pusík, on tam nechce jít. Step tool, potřebuju tady... Kde je ten step tool? Jdi do prdele. Tady. Kudy se jde nahoru? Na půdu. Přečal už šatnou jsou malé schody, polož do té šatny. Počkej, klid. Tady to je, jo? Yes. To bude jak v děsivém dědictví za chvilku, ty vole, budu takhle bouchat. Takhle o to budu bouchat.
hlavou, jak v děsivém dědictví, ty vole. To jsem se málem posral, jak jsem to viděl v kině. Kdo to viděl, ví, o čem mluvím. Jej, tady je ta míca, kterou hledal pan majitel. Ježíš, tato hra mi je jenom bejky. Ju, košista. Pušín. Čau. Mimi. Bebe. Jut, babysek. Sydney, jsi v pohodě? Byla jsi tam? Byla to jenom kočka. Je, tak to je úleva. Já už jsem se obával, že je tady třeba buď zloděj nebo ufoun. Myslím, že má jenom hlad. O, tak možná bychom jí mohli dát kousek toho kapříčka. Až jí zase objevíme.